Následující rozhovor mohl vzniknout jen díky našim předplatitelům. Staňte se členy našeho kmene i vy. Jděte na www.dvtv.cz a získejte videa v plné délce, podcasty, elektronický časopis a řadu dalších bonusů. Děkujeme. Od webu zaměřeného na argumentační fauly přes datovou žurnalistiku až po YouTube kanál, na kterém vysvětluje věci. Jiří Buríšek, aneb Jirka vysvětluje věci, přijal pozvání DVTV. Dobrý den, zdravím vás. Dobrý den, děkuji za pozvání. Kdybyste naposledy potřeboval něco vysvětlit? Dneska. Co to bylo? Bylo to paradoxně kvůli videu, ale četl jsem si o kofeinu, což je téma, na kterém teďka pracuju. A ono to trošičku vysvětluje vlastně ten celou podstatu toho kanálu, protože mě jsou většinou vysvětlovány nějaké věci, které potom zpracovám a vysvětluju je následně na YouTube. A za kým tedy chodíte, když něco potřebujete vysvětlit? Nebo si to rovnou vyhledáte sám? No, většinou si to vyhledávám. Jde o to v podstatě, co to je za téma. Většinou jsou to nějaké odborné vědecké práce, které jsou recenzované nebo mají nějaký kontrolní mechanismus za sebou, protože já se v podstatě musím spoléhat na to, že za mě už to téma někdo zpracoval, nějakým způsobem se mu zabývá, často jsou to lidé, co se mu zabývají celý život tím tématem. A pokud s tím potřebuji ještě nějak pomoct, tak se čas od času ozvu někomu, o kom vím, že to téma zná a že je schopný s ním nějakým způsobem pracovat. To znamená, pracovat. Že zvednete telefon a ještě se doptáte na pár věcí, které jste třeba na internetu nenašel. Přesně tak. Funguje to tak, že když něco potřebujete zjistit, tak rovnou v hlavě máte, natočím o tom video? Často jsou to vlastně dvě takové roviny. Ta jedna je tak, když já sám něco hledám nebo samotného mě něco zajímá, co se týká mého každodenního života, tak tam už sám často jako sleduju, že je to něco, co by stálo za to zpracovat a vysvětlit, protože vím, že já sám jsem se tímto tématem nezabýval jako jediný, ať už se to týká třeba toho kofeinu, že teď jsem přemýšlel o tom, jak vlastně kofein jako reaguje v lidském těle. A jindy se stává to, že vidím téma, který je tak strašně zajímavý, že bych o něm prostě chtěl točit. Samotnému by se mi líbilo, kdybych se tím mohl týden zabývat. Mm-hmm. Mimochodem, Jirka vysvětluje věci je dost polopatický název, který vymyslel Janek Rubeš. Původně jste chtěl kanál pojmenovat a ono to taky chvíli bylo v kontextu. Janek ten název tehdy označil za hipsterský, pokud mám správné informace. Co vás nakonec přesvědčilo v tom, že nechcete být hipstrem, ale chcete prostě jednoduše vysvětlovat věci? Máte to úplně přesně, ty informace. Mě přesvědčilo to, jakou suverenitou to Janek říkal nebo psal. Protože já jsem dlouho přemýšlel, jak ten kanál pojmenovat a napadaly mě přesně ty názvy, jako je třeba v kontextu, něco s faktama jsem tam, já už si to nepamatuju. A on právě pronesl tu větu, jako říkal, dítě je to kanál, na kterém prostě budeš vysvětlovat nějaké věci, tak to pojmenuji, prostě Jirka vysvětluje věci. A mě se to tak zalíbilo, že po chvilce přemýšlení jsem to prostě použil. Ono to dává smysl, člověk chce jako vědět hned, když vidí kanál na YouTube, o čem zhruba je. A v kontextu jako není úplně jasný, co to přesně má být. A když tam je jméno člověka, co vysvětluje věci, tak víte, že se na to budete koukat a že tam někdo bude vysvětlovat nějaký věci. No to bene Jirka, že to už rovnou víte. Tohle to jsou vaše tři nejsledovanější videa, když se na to podíváme, jak se vyučuje v Německu 30 dní bez alkoholu. Nejdůležitějších 15 minut. Vlastně tematicky úplně odlišné. Máte už sám pro sebe vyprofilované nějaké téma, které vás vysloveně nebaví? Víme, že kofein vás baví, ale co prostě byste, do čeho byste se nepustil? Není vám to sympatické, nechtěl byste to zpracovávat? Já, některé témata, co jsem jako v minulosti dělal, tak to nebyly věci, které bych si úplně vybral, kdybych měl tu totálně 100% svobodu, protože pořád musím hrát tu YouTubeovou hru a musím zpracovat témata, která vím, že někoho budou zajímat. No ale jak to zjistíte? Vy už dopředu máte vycvičený nos na to, co bude mít odezvu u lidí? Snažím se o to. Jako bez toho by to totiž nešlo dělat. Jako ty tři videa, co tady vlastně teďka vidíme, tak u nich je taková jako jedna zajímavá společná věc a to je ta, že je to otázka, kterou si člověk úplně možná nepoloží jen tak jako během dne, ale když už to vidíte, tu otázku, tak si řeknete vlastně na tu odpověď, jako chci znát. Jako o to se snažím. To je věc, kterou neumím, nemyslím si, že bych ji uměl jako na povel vymyslet, ale sem tam se najde téma, u kterého si říkám, to je přece něco, co já chci vědět, aniž bych nutně to řešil každý den, nebo že by mě to samotného vložně napadlo. Třeba co se děje s tím, když přestanete pít alkohol, je vložně takové jako rozsáhlé téma, které zajímá tak nějak trošku všechny, ale není to věc, kterou byste si jako jen tak šla hledat na internet. Já jsem se na to konec konců koukala, bez ohledu na to, že jsem věděla, že jste sem pozvaný. To už je jako nějakou dobu předtím a zároveň chci taky zdůraznit, že nejsem alkoholik, aby to pro někoho nebylo velmi návodné. Pojďme si pustit ukázku z jednoho videa.
Ten oslnivý záblesk exploze je tak silný, že pokud se v momentě detonace díváme jejím směrem, tak jako teď, může se klidně stát, že krátkodobě oslepneme. Nicméně tato slepota by neměla trvat déle než 60 až 90 vteřin, pokud je právě den. Výbuch v noci nás může oslepit i na půl hodiny. Tento jev byl mimo jiné také důvodem řady zranění tlakovou vlnou v Hirošimě. Lidé se jednoduše šli podívat k oknům, co tento záblesk způsobilo, a následná tlaková vlna okna vrazila dovnitř budov. 30 vteřin, během kterých já jsem se dozvěděla věci, které jsem opravdu nevěděla. Do toho velmi propracovaná forma toho videa, používáte různé záběry. Řekněte mi, jak dlouho vám trvá zpracování takového tématu? U videí, jako jsou tyto, tak to je většinou v rámci jako týdnů. Myslím, že se teď je to tak okolo jako 200 hodin na jedno video. Čímž on se to prodlužuje. Se dostáváme zhruba k 25 dnům, pokud byste pracoval 8 hodin denně. No, což... Většinou děláte víc. Tak 16 třeba. je to jako od rána do večera. V podstatě mě to baví dělat natolik moc, že mi nevadí, když to dělám jako celý den.